Ahoj lidi, dneska si zahraju Brawl Stars. Ono je něco zdarma. Legendary Dropstar! Tak jdeme si to otevřít. A co tu máme? Uhni bezďáků. Tak. Jdem na to. 3, 2, 1. teď. Pojď. Ne! To mám. Nová postava! Jo! Ano! Takže si s ní hned jdeme zahrát. Jelikož už má 45 postav, už mi zbývá jenom, počkejte, chvíle matiky, 5, 4, nebudu to počítat. Chvíle matiky, neúspěšná. Takže vylepšíme si Taru, jak ze zahrádky. Ty natáčíš? Tichá, bez děků. Tak, a jdeme si zahrát. On tady pořád mluví bezděk, tak to umíme. Jak vypadla ta nová postava, to bylo dobrý, co? Hej, můžete po mně neházet tuhle bezděčku? Tak, máme 8 dolarů, krabic. A je to tam? Jo! Brawl Stars. Hej, proč říkáš proti slova bezděků? Bezděk je zlej. Tak jdeme na. Protože tam nejvíc bývají hráči. A já chci spolit. Takže tam mám. A co tam děláš? Halo? Let me show you how it's done. Co tu máme? Máme tu nahrávání videjka. Ticho bezděků. Můžeš přestat být prostý bezděků? Přestaň mi říkat bezděků. Jo, tak to je. Nejsem bezděk. A nemyslíš že ti to říkám. A co?
Ne. Ne. A co jsem udělal? A teď jsem to snad řval. Jo, už nebudu. Jo. Čau. Jo. Ale tak mě padla nová postava. OK. Čau. Tondo. Čau. Takže 33 kreditů. Skvěk, jak jasný, že se na ně tak vidím. Tady to, takže co tu máme? Se v gemu, OK? To je dobrý, takže s čím máme hrát? Máme hrát duo. Okay. Tak jdeme hrát. Tak jdeme na to. Počkejte lidi. Dobrý. Teď jdeme na to. Bum. No, tak tady to jsem dobře zavedl, ne? Já půjdu nahoru mou rolu. Vše v pohodě. Tak jdeme. Ale tam jsou. A jsou mrtví. Tak jdem. To už by stačilo. To je krása, to je dost. 168. Tak. Můžeš pořád nepadat rare. Tak. To by pro dnešní video stačilo. Tak čau. A ještě kolik mám chromatiky. 121, tak čau.